Ahoj lidi, vítejte do dalšího videa. Dneska to bude ze hry Trollface Lounge. Pohodně to je Flash a jdeme na to. Tady to bude asi taky rozdělené na víc částí, protože jsem na 9 minut. A to za 9 minut. Krásně, skočíme, to bylo fakt špatný. Tak já. Ježišmarja. A dobrý. Jak se to hraje? Použij myš pro míření. Počkej na maximální sílu. Levým klikem si je. Uděláš nějaký střel. Klikni na to, aby se za akceleraci vylepšil, vydělávají peníze, aby se vylepšil trola. Máme nějakou abecedu tady najít a nějakou, máme nějaký upgrade za milion. Máme dát. OK. Tajný upgrade. Ježiš, starters, akcelerace těla, nohy, styl, ruce. Já si pak můžu koupit tady do těla, tady pak se tomu můžu jako vylepšovat. OK, trolo, super rapid, OK. Trolo, jo, už nám se žádný, tady to mám dole. Tuška. Nemůžu si nic vlapčit. Co je? Já už můžu. Trollo. Ok, koupím lepší trollo. Já jsem se měl žádnou tu sílu, co? No. OK. Nemůžu nic dělat. Ne, ach, je. Mám Ačko. To co daleko jsem doletěl. Napínáček. OK. OK. Tady na to informační video, tak se určitě koukně, tady zajímavý. A není. Ale dostal jsem informace, koukně jsem notebook. Já to i to natáčím na notebooku. OK. OK, mám notebook. Má zase jiný zvuk. Ježišmarja. Teď jsem se nikam nedoletěl. OK, koukám tělo. AB. Okay. A jako jo, jako docela studný, no tělo. OK, nic se ho nemůžu vylepšit. Jo, už já. Už mám A, B, C. Dobrý. Delete. Já delete. Akcelerace mu ještě lepší trolo. Esku, akcelerace. A C. Ještě trolo. Už mám Dčko. A, B, C, D. Ok, nic nemůžu vylepšit zase.
kafan. Okay, es como todo chitro. Ještě? Jo, šipečka. Krásné. A teďka. Teďko 10 tisíc, 11 tisíc dáme. Yes. OK. Dobrý. Co upgrade note? Aha. Všechny trlo. Už máme A, B, C, D. Upgrade, už ty vůbec, tady je tolik. Na si mobil. Ty. Zase jiný zvuk. Magnet. Čak, co? Co zase jsem někde ve vzduchu. OK. A co se zase někde ve vzduchu. Ty vogo. Šestnáct, sedmnáct, vata, osm, pojď osmnáct. Jak můžeme 18 000? Hm. 27 000 to dalo. Co se pro mě, co můžu vylepšit. Je trolo, co se. F, A, B, C, D, F. OK, se lepší akcelerace. Krásný. Se někde ve vzduchu. No, A, B, C, D, F. OK, akcelerace. D. Akcelerace, už máme i G a Hčko. Máme A, B, C, E, F, G, H. Ne, co máme, co trošku dobrou, trošku dobrou. Musí s ruce. A. Krásný. Kdo ho natočím, jo, tak za chvíli bude asi konec. To. OK. Máme tady F, G, H. I. Máme 3 I. Tam jsou nohy. OK. Ale já už podle mě si myslím, že už by to mohlo skončit, takže ahoj lidi. Teďka někde v blízkosti tady ten den i vyjde druhá část. Ale tady došel fakt konec a ahoj!